Vítejte, mý milí sledující, u dalšího dílu na hru Crashlands u 18. dílu. Takže v dnešním díle máme hromadu novinek jako vždy činou a to bude v podobě nových příšerek, nebudeme jim říkat příšerky, budeme prostě říkat nových tvorů, který teď v tuhle chvíli mám. A zároveň taky prozkoumávání tohle z toho světa. Nejprve se tady ukážeme ty novinky. První věcí, kterou si můžete všimnout, mám míle tvarů, protože jsem byl hodně farmit věci. A pak tady mám tuhle tu věc, tu si ukážeme potom v boji, ta se používá totiž v boji, tu jsem nahradil teď ty druhý lektvary, co jsem tady měl, jsem tím nahradil. Trošku jsem to tady vylepšil, už totiž můžeme těžit ty dusk krystaly, že jo, takže jsem si tady udělal takovou farmu. Každopádně teď nemám asi ty harvest bomby u sebe, takže budu muset to stěžit ručně, mám takovej dojem. Yep. Takže to zatím stěžíme ručně a já vám řeknu tak nějak o těch novinkách a pak si jakoby ukážeme. Takže jednou z těch důležitých novinek je, že jsem natěžil hodně, ale fakt hodně tadyhle z těch dust krystalů, takže jsem vycraftil, mám takovej dojem, snad znova některé ty části toho brnění, aby jsme získali lepší to vybavení a tak. Trošku jsem se tady prozvínul po tom světě, ne moc, fakt jenom trošku, natěžil jsem jednu surovinu nějakou, ne, zabil jsem nějakou příšeru jednu a s tím jsem získal nějaký ty vomy, nebo co to bylo, jsem zabil jednu, teď jsem získal další lektvar, jinak tadyhle z těch věcí jsem získal fakt hromadu, tadyhle z ten, teď tam ukazuju myši, nevím, jestli to vidíte, tak v tom už to máme skoro plný, prostě skoro všechny ty recepty, které tam můžeme najít, tak už jsem je skoro všechny našel. V podstatě jakoby ty nejdůležitější. A v dnešním díle máme fakt hodně objevování a já vám to chci ukázat takhle hnedka na začátek, abyste jakoby takhle se to. Takže tady máme Zuga, toho už jste viděli naposledy, že jo. Začneme tímhle. Tady mám tuhle tu věc, je to tohle z toho, The Butterfly, kde my jsme měli použít normálně nitro, to si vytvoříte, nevím, to je v nějaký ty jiný stanici, se vytváří, pak jsou tadyhle ty se vytváří taky v jiný stanici nějaký, a pak je tady ten oddly shaped krystal, který se dá získat těžením právě těch dust krystalů, a jak jsem to těžil, tak jsem úplně náhodou na to narazil, tak jsem si to vycraftil. Takže se na to koukneme, měl by to být level 11 legendární zbraň. My máme teda level 11 už nějakou zbraň, ale tahle z té legendární doufám, že bude lepší. Wow, nice. OK, takže attack speed je stejný. Move speed nám to přidává, shock chance nám to bere, to je docela škoda. Každopádně turbo chance nám to dává, burn chance nám to dává, crit chance a zvyšuje nám to damage, takže prostě bez debat beru. Jinak to by bylo všechno teda tady v tom, z toho, co bych vám chtěl ukázat. Sakra, jsem zase nějak kliknul, mi to zase nějakým způsobem spadlo. Ale OK, měl bych teda natáčet, doufám. No, máme tu novou zbraň, takže tu si v dnešním díle určitě vyzkoušíme. Tady se ještě kouknu, jestli nemůžu rád zatím mezi tím dělat nějaký ty lektvary. OK, vypadá to, že nemůžu, musel bych nalovit ryby a to mě moc nebaví. Teď se koukneme sem. Tak, tady máme mnohem zajímavější věci. První z nich si vezmeme tohle z toho. To je Vet Incubator, což je takový ten, řekněme, netopír, který ho jsme ještě neměli, takže já si ho tady dám, on se nám začne pomalu líhnout a 5 minut mu to bude trvat, OK. Další věcí je tady Vetbed, což je věcička, která je v podstatě jakoby na vylepšení, na zvětšení toho našeho vata, jakoby toho prostě netopíra. Toho našeho mazlíčka. Nebylo to úplně tak těžký získat, potřeboval jsem na to jenom Grand Vet esence, který se získávají z takových těch starších betů, takže to jsem získal docela na pohodu, to nebyl moc problém, to bylo v pohodě. Pak jsem si vycraftil teda tohle, na to další, hlavně věci teda z těch vatů. Pak teda tohle, to jste asi viděli, jinak jsem získal druhý vajíčko při tom, co jsem byl zabijet Zugy. Takže to asi nebudu craftit, protože by to byla zbytečná ztráta materiálu, i když to nestojí moc, ale k čemu budu mít dva Zugy. Další věcí, která už byla teda větší problém, byl Zugla Ball, který máme tady. A Zugla Ball je na zvětšení toho našeho Zuga. Takže v dnešním díle budeme mít vata, vylepšenýho vata a ještě plus vylepšenýho Zuga. A to není ještě všechno, ale to si řekneme za chvíli. Na to bylo nejtěžší získat tyhle ty Zugluk esence, protože ty Zuglugové nejsou v podstatě jakoby úplně nejlehčí na zabítí, i při té úrovni, na který já jsem teďkon. Takže to chvilku trvalo, ale nebylo to tak hrozný. A další, to je trošku úžasnější, je Vompogo Stick, který je na vylepšení toho Vompita na epickou velikost. Takže to si taky vezmeme. A všechno tohle z toho bych v dnešním díle chtěl udělat, ale budeme si je ukazovat nejspíš postupně všechny, protože jakoby ono to tady docela rychlejší, než jsem s tím počítal, takže budeme mít teď docela problém to všechno stihnout. Tak, začneme s vylepšením toho našeho Zuga.
Nice. Úplně nice. S tímhle s tím Tartylem jsem strašně hrozně moc spokojený, protože ten Tartyl je fakt hrozný borac. Každopádně jsem si jistý, že tenhle ten zvuk vylepšený, to musí být strašná, ale strašně jakoby dobrý s ním nějakým způsobem zabijet ty nepřátelé. Já tady teda ještě takhle streknu tu Trowel, protože jsem nechtěl bez vás jakoby si procházet tu oblast tady, takže jsem netěžil ty vlapy, abych tohle to měl napřed, to uděláme s vámi. Tak, teď si na tu třetí level chci vylepšit toho Vompita, abych zjistil, jak to bude vypadat. Wow. Takže my máme v podstatě Vamplorda přímo takhle jako našeho společníka. Tak to bude mega krutý, až ho použiju. Já se tady trošku přemístím, oni se takhle totiž blbě pak to berou, když jsou takhle blízko sebe. Tak dáme to takhle. Teď už by se na ně mělo dát v pohodě klikat, jo, pohoda. Nice, tak tohle to by byl luxus. A teď se teda budeme podívat nějak tak na to, jak fungují ty naše věci, co máme u sebe. Podíváme se, jak funguje Zuginátor vylepšený náš. Hele, my to můžeme těžit. Oh, libec. Facehugger Panic Mode Active. Super, jsem napojizovaný. To nevadí, tohle nemůžeme, protože nemáme tu Trowel, můžu tohle. No já to potřebuji taky Trowel. A tady jsou ty Vomy. To jsou ty noví nepřátelé, o kterých jsem mluvil. Útočí v podstatě takovýmhle způsobem, že takhle zházejí nějaký výbušný věci. Nejsou moc těžký, teda možná je to i tím, že máme docela hodně silnou tu zbraň. A zároveň je to možná, hele, resource, kurva, to jsem zase vzal nějakou blbost, tak jo, jdeme tady. Tady na tu hodíme zatím tohle z toho, to vidíte, že ono takhle prolítne prostě a pak se to takhle zvrací. Jinak je to docela teda na pohodu, oni vás občas i netrefí, oni úplně nemíří, každopádně vím, že ta Voma je strašně silný společník, takže tu Vomu, až ji budeme moc, tak určitě si ji vezmu a co nejrychleji se ji pokusím vylepšit, protože vím, že ta Voma je fakt silný nepřítel, teda nepřítel, fakt silný společník. My teda zabijeme teď ty jednoduchý, takže ona bude možná i to. Je jednoduchý nepřítel v tuhle chvíli pro nás, protože nás skoro ani netrefuje. Hele, můžeme tohle z toho vytěžit, tak to bude pohoda. Nice, no nevadí, dostali jsme menší hity tady od ní. No ty, my od ní ani nestihneme prostě dostat. Ty kráso, takový turbo speed. Dostáváme malý hity jak něco. What? Ty kráso, my jsme rychlí jak něco, škoda, že už nám to vyprchalo. Ale furt jsme rychlí jak něco, ty kráso. Tak to je mazec. Tak, už to máme. Já tu jdu... Cože, WTF? Ty kráso, taková rychlost. No tak tomu nevěřím. Tak, portneme se sem, protože já si chci vytvořit tu Trowel předtím, než se vydáme do světa. Z jednoduchého důvodu, že ta Trowel nám hodně, ale hodně pomůže v těžení těch nových materiálů. Už ho můžeme vzít? Ne, nemůžeme. Já stejně budu chvíli teďkon chodit s tím Zuginátorem, který by měl být docela dobrý. Můžeme se tady do questlogu kouknout na to, jak... Funguje to, když ho máme jako našeho společníka, takže to by mělo být tady. Shock chance nám zvětšuje... Jo, my máme toho powerful. Shock chance nám zvětšuje o 4% a electric power o 15%. Epický nám dává 5% a 20% electric. A co nám bude dávat ten vet? Ten je jakoby pod ním, takže je to taková podřazená skupina. A ten nám dává move speed a poison power. Tak to je dost dobrý, to budeme takový rychlejší. A Voma nám bude dávat bomb quickness. Rychlost bomby, jo, nebo něco takovýho. Tak, vezmeme si tady naší Trowel. Oh. Nebudeme se ptát, no tak se zeptáme Grantmami, když je tady. Každopádně já vím už, čemu to je, když jsem tady zkoušel těžit, jo. Hele, dáme nějakou zbraň teda. Nice.
A tu budeme moc tady v tom, takže to si tady teď no, zaklikneme, net zatrekneme, co je tohle? OK, co je tohle, OK, co je tohle? OK. Tak jo, takže ona říkala, že ta traule je vlastně k tomu, že se z ní dá těžit tady v té zemi, že to jakoby moc nenaštve tu zdejší faunu, protože jakoby je to takový pro ně příjemnější nechat se vydloubnout jakoby z té země, než aby prostě jsme nějakým způsobem těžili sekirou či něčím takovým. Dostáváme fakt malý hity vodní, ty jo, od té vomy. No to já si na to teda vezmu možná nějaký menší elixíry, abych neplejtval tyhle ty drahý. Tohle to jsou ještě větší, jo, my máme menší, aha, ok. Tak jo, jinak tohle by se mělo dát teda krmit tadyhle s těma, že oni je mají rádi, hezký, takže z nich dostáváme tyhle ty jolly, či jak se to jmenuje, další nemáme teda teďkon, tak jdeme tadyhle stěžit. Celo by se mi hodil ten boost, který jsme měli předtím, hele, tadyhle máme nějaký něco, oh, k tomu potřebuju lepší nějakou tu so, jo, tu pilu. Tak tyhle z tebe si vezmeme, protože budeme tě potřebovat potom, oh, už můžeme brát i tohle z toho. Co dostáváme z toho? Splinter. No, oh, co pak to je asi splinter? Oh, cože, ono se to propojuje na takovouhle dálku, jo. Se propojuje nějak mezi sebou a dává to docela hity. Docela velký hity, takový hity jsem ani nečekal. Ty jo, hele, tenhle jsou nějaký vomy. Oh, tamhle nějaká větší voma, na tu voma moma. Na tu se potom pustíme, nebo na tu, do tý se potom pustíme. Ty krásu dávají nějaký větší hity, než jsem čekal, nebo nás jitla zase tata. Ta kytka, o, kdo ví. Já teda teďka moc nepoužívám takový toto, co jsem vám ukazoval, jakože mám teďka nový. WTF, tak už cípně, kolik máš těch životů. Tyjo, ten zvuk možná nebude tak silný, jak jsem čekal od něj. Možná si potom zkusíme jakoby vzít toho beta. Hele, teďka možná přijdeme na to, co se pohybuje tady v těch zemích večer, protože tam byly vetové, že jo, jinak ty světlušky tam taky byly. A co je tady, kdo ví. Tak, to bychom měli, tak ta taky není už pro nás nějak extra těžká a to jakoby jsme tady v tom světě jak dnes poprvé, takže jestli tohle to jsou jediný nepřátelé, který tady v té zemi žijou, jakože já vím, že nejsou, tak jsem zvědavej na to, no. Tak, nazbíráme si tyhle, aby jsme to pak mohli naházet do tam těch kytek. Tak pojď. Super, natěžíme toho tady trochu, protože tohle to jsou nový materiály, že jo, který my ještě neznáme, takže se nám určitě budou hodit na kraftění hromady věcí. Třeba tadyhle můžeme jeden hodit, mezi tím tadyhle budeme sebrat další. Hele, tamhle jich budeme moc naházet hned několik. Oni hlavně, když jsou u sebe, tak mám takový dojem, že ono to odbouchne ty okolní, takže to je na pohodu. Jinak nevím, jaký to dává damage, ale nehodlám to moc zkoušet. Hází to tam docela na dálku. OK, takže to bychom už docela tady měli nazbíraný, i když ještě dost nám toho zbývá, takže budeme zase ještě pokračovat tady v těžení. To je na takovou dálku, já zase nemusel. Nice. Ty jsou fakt jakoby docela jednoduchý teď pro nás tyhle ty nepřátelé. Doufám, že se vám jinak líbil minulý díl, kde se vám teda omlouvám za to, že jsem tam trošku hodně nějakou chvíli bloudil při tom, co jsem tam hledal to. Co jsem tam hledal, kde je v podstatě jakoby ten higo, ten nejvyšší bod. Hele, sem by se vyplatilo, když bych na ně hodil to esko. Ne esko, ale tohle z toho, protože bych to mohlo hitnout víc. No jo, hitlo to dva. Dáme si nesmrtelnost a pár jich pozabíme, aby jsem tady neměl problém nějak se životama. Super, jeden mrtvej a pustíme se teda do tohohle posledního. Ty jo, dávaj docela hity. Já jsem od nich totiž nedostával jakoby hit, jakoby hlavní, že jsem od nich dostával hit jenom tak jakoby z části, no. Ty, já jsem zase zapomněl, že já vlastně nemusím sbírat ty. Teď jsem se omylem vyhýloval, bože můj, to budou ještě problémy s tím překlikáváním. Bum, a jdeme tady sebrat ještě tohle. Hele, to nám dá zase ten mega boost, ne, tak ono to z toho zrovna nevypadlo. Tak co, a už máme na tu novou tu stanici a v té bude teda asi i nová zbraň, když o tom teda mluvila. O, my jsme dostali nějaký critical. Hele, co je tohle, to jsme ještě netěžili. Tak pojď, se můžeme hodit ještě jeden. Tady můžeme vytěžit tohle z toho nový. Hele, what, tady jsou nějaký nový nepřátelé. Trouk a jsou to. Jsou červený, takže budou asi těžký na zabití, ale my se do nich zkusíme pustit ještě předtím, než budeme vycraftit tutu. A budeme otevřít toho našeho veta, kterýho nevím ještě teďka jak pojmenuju.
What the fuck? On mě zpomalil. Hele, a tenhle taky trouk normální nějaký. What the fuck? Ty kráso, tak to ne, no, ty jsou nějaký moc silný, já je vůbec nemůžu trefit ani nic. Čuju, otevři to, nejsme v boji, ježi, au, očkej, možná není tak silný, jak se zdá. Akorát dostávám docela čočku hodně, jakoby díky tomu, že na mě dává tohle z toho, hele, teď můžu. Ty kráso, bude to chtít naučit akorát uhybat těmi útokům, jinak se to docela dá. Tak, nasadíme si sem nějaký elixíry, třeba tyhle z toho. A jdeme zpátky sem, myslím, že bych tady měl mít nastavený i home, takže radši to zkusíme znova. Nice, teďka teda otevřeme tohle z toho. Oh, máme tady našeho hezkýho novýho vota. Dáme si budovat tohle z toho a půjdeme teda ho pojmenovat. Tak jak ho pojmenujeme? Vat je to a je to v podstatě takový netopír, mohl by se jmenovat... Irvin. Ne. I... Inos. To je blbý jméno, jak bych mu říkal, asi tak to bude... As... Palos... Aspa... Aspat... Apa, asapa, sa, já ty vole, co to tady melu. OK, tak to zkusíme nějak vymyslet. Takže, vat je to netopír, teda, jinak bad, takže by to mohl být nějaký. Biter. OK, bude se jmenovat Biter. A můžeme ho rovnou vylepšit, samozřejmě, no to nesmíme zapomenout. Oh. Vypadá docela děsivě. Tyjo, takových zvířat už máme, ještě si pamatuju, když jsme tohle z toho měli úplně jako prvního. Tak, jdeme tady vzít teda ten, tu novou stanici. Station Assembled. Jop, úplně všechno nový, prostě nová helma, nový zbraně, všechno. Tak jo, to nemusíme vůbec teda investovat ani do tohohle z toho vybavení, když už tady teďkon budeme mít úplně všechno nový. Ježiš, proč se tam neplejslo? Tak, pojď, ukaž mi, co tady je. Hele, Creature Stable. No, tak to na to nebudeme zbytečně plejtvat. Tady je ta zbraň. Na to potřebuje nějaký ten Jolly Fulmer. Ten budu chtít určitě první tu zbraň. Oh, i když proč, možná, když máme teď tu legendární. Tak jo, no, zkusíme vycraftit třeba helmu, máme tak nějakou legendární. Jo, takže zkusíme vycraftit rukavice třeba. Jinak... To nevím, jestli jsem vám ukazoval, ale máme teď lepší rukavice. Ty jsem takhle získal zelený. A máme zelený i ty leg armor, protože jsem na tom trošku pracoval, aby jsme to získali. Hele, tohle to bude lepší so, tohle to bude nějaká, co to je, nějaká flashlight, nevím. Tohle nevím co, to je nějaký legendární a vypadá to jako vůbec nevím co. A tohle taky nevím co, tyjo, budou tu zajímavé věci. Yes, zelený, aspoň něco. Super, plus 68 healthu, plus, nice, to bereme, to... To určitě prostě bereme, to je lepší. A tohle z toho brát nebudeme Jolly Door, zbytečně lighting, to určitě taky ne. Hele, Incubator, Voma, nice. A máme tu i vylepšení, hele, Blurč, ne Blurč, Furdl Blurč. OK, takže to získáme asi tím, že budeme nějak tak bojovat. Oh, ne bojovat, to budeme hledat, oh, hele, tady taky nějaká nová příšera, jdem do ní. To takhle leze ze země, OK, no, to vypadá zajímavě. Nice, zabili jsme to. Hele, my jsme hitli tohohle vzoru. Hezký. Tak pojď, no. Hele, my jsme je získali. Oh, jenom sign. Jolly sign, ale to není úplně něco extra, co jsem chtěl. Tyhle ty pole jsou zajímavý, že je to takhle jakoby tady nějaký pole těchhle z těch, řekněme, kytek. Hvězdic, který my zatím ale teda nemůžeme těžit, takže to je docela škoda. Hele, ty vole, ty dostáváme hity jak svině, musím se taky healovat.
Oni jakoby se tolikrát netrefujou a když vás trefí jenom na okraj, tak vám dají malej damage, ale když vás trefí přímo, tak dostanete docela slušný damage. Jinak ta shock chance, tak to je úplně dobrá věc, jakoby na zbraní nebo na čemkoliv. A funguje to vlastně v tom, že vy jednoduše, když mu dáte nějaký hit, tak je to takový jakoby řekněme critical, kdy on dostane prostě, já nevím, no, nebo ne, to je critical, ale nejsem si teď jistý, co tady melu. Radši to nebudeme rozebírat, tady nazbíráme nějaký tyhle ty brouky. Tebe umráčím, ať mě tady zbytečně nedáš to. Docela dáváme hodně velký kritikly, kde jsme vzali takový critical chance. Tak, nazbíráme tyhle ty, pak se tady pustíme taky do tohohle z toho, protože těch jsme ještě nepotkali tolik. Hele, tady je taky jeden. Hele, tady jsou dva. Ty mi taky nepřišli nějaký těžký na zabití. Ty krás, ty dávají docela taky zajímavý takhle hity tady. Musíme se dostat pryč tady z dosahu těch kytek. Dobrý, to půjde, dáme si nesmrtelnost. Easy. Další. Oh fuck, teď jsme dostali hit, to jsem nechtěl. Ty on dokonce dává nějaký jedový. To určitě ty... Hele, tady je ta fardl. Blouch. OK, tak jsme dostali další hit. Ty krás, tohle už je moc, to už si dáme heal potion. Tenhle už nějaký silnější, takže tomu radši budu víc uhybat než tomu předešlýmu, protože tenhle ten už by mohl mít docela hodně silný útoky. Nice, dostal. Tak, pustíme se tadyhle do dalších a dnešní díl bude takový asi takhle jakoby řekněme lovící, že budeme lovit a prozkoumávat tuhle tu zem, protože samozřejmě chceme zjistit, co tahle zem vůbec všechno nabízí a tak. Já jsem si měl teda tracknout asi nějaký ty věci, abych zjistil, hele, co to máme, zase něco novýho. Aha, jenom stav dvoma. Budeme lovit ty vomy, aby jsme získali už nějak tak jakoby ten incubator na to. Protože určitě budu chtít tu vomu, hele, tohle to ještě nemůžeme, na to potřebujeme better pickaxe. Na to, hele, tady mu dáme damage určitě, pojď. Oh, dokonce tak velký, že jsme ho zabili, nice. Tak to jo, to hodíme i sem. Nice, ty krásu, tohle je nějaká hodně silná, jsem možná neměl. Jo, dobrý, ale my to nějak tak zvládáme. Tak, dáme si pozor trošku. Oh. Nice, ale nedostali jsme vajíčko, no, čekal jsem vajíčko, teďka tady jsi silný. Tak jo, docela to tady dáváme, už si docela zvykám na ty příšery, jaký jsou tady a tak. Takže je to určitě zajímavý svět a dost mě to jakoby překvapilo, že něco takového vymysleli vůbec do té hry. Jako víc světů, kde budete mít pak úplně nový příšery a nový všechno, nový prostředí, prostě někomu by mohlo přijít, že už ho prostě nic nového nečeká v některých hrách, že už tam všechno prozkoumal, ale tady v té hře ne, tady prostě se dostanete do nového světa, dokonce i ten příběh té hry má smysl a úplně strašně jakoby mě docela baví ten příběh, protože je to fakt luxus. Boom. No, nejsem si teda úplně jistý tou účinností toho Zuga. Hele, tady máme další vomu, hodíme sem tohle a jdeme na tu... Oh, what the fuck, my jsme dostali hity jak svině od toho. OK, tak od toho se držet hodně daleko, protože to dává hity jak svině. Na to už jsme přišli. Ty kráso, 1300 životů, za to můžu být rád, že jsem neumřel. Kurva, to dává hity. Takže od toho se určitě držet dál. To už víme teďkon. Jo, já jsem vlastně říkal, že vlastně nechci ani zkoušet, jaký moc velký hity to dává. Tak teď už jsem to vyzkoušel a určitě už to znova dělat nebudu. Tak, tady máme hodně těch vom, takže se do toho pustíme hnedka tady nějak to vyřešit. Ty krásu, jsem vlez do toho hlavního ohniska, i když jsem to úplně nechtěl udělat, no. Hele, něco jsme dostali. Faux, suck. To bude určitě na vylepšení té vomy, super, teď jsme dostali jaký dobrý hity. Tak, hodíme do ní tu hvězdici. Easy. Tak, pozbíráme tady, co je kolem. Hele, tamhle další ten blč. A půjdeme se kouknout, jak jsme na tom s těma surovinama na ty naše, na ty věci, které potřebujeme na to vylepšení. Oh, my máme furt 2 ze 3, jo, ze čeho se to získává, tohle stavět? Ty krása, já jsem se stál v tom WTF, co to dělám. OK, ono to bouchá rychlejší, než jsem čekal, takže budeme muset stát dál od toho. Hele, teď jsem to z něčeho dostal, to bylo asi tadyhle z té kytky, nebo z čeho, no, kdo ví.
Asi je to těžký získat. A neměla se stát tak blízko. Já už jsem na to taky kolikrát doplatil. Easy. Tak pojď. Jen si střílej, stejně mě většinou netrefíš, nice. Ty krás, teď jsem tady... To jsem to tady vymyslel teda, nice, tenhle už je mrtvej, teď poměrou dva ještě tyhle sty. Tak, hezký, jeden mrtvej. A druhý mrtvej. Tak, pustíme se ještě do tohohle. Easy, dostali jsme hit, hezký. Dáme si nesmrtelnost a jdeme se teda podívat domů. Trošku jsme to tu prozkoumali. Jdeme se kouknout do homu. Jak už jsme na tom teda s těma věcma. Možná zkusíme ještě toho Womplorda. A taky pro dnešní díl nemáme ohou, tady vlastně. Jo, už můžeme dokonce dvoje, já udělám zatím jenom jedno, co je tohle to. Samozřejmě to je pro zvětšení té vomy, ale to ještě nemůžeme tu vomu. Tak, tuhle tu zbraň si tady teda vaříme, hele, Workstation Cauldron. A na to potřebujeme ještě pár tady těch a můžeme mít další Workstation, v tom budeme moct vařit určitě nový lektvary. Nice, takže to si určitě brzo uděláme. To si za chvilku treknu, oh, modrá, pěkný. Pěkný. Ty jo, ale tu legendární, jo. Tak move speed nám se zmenší jenom o trošku. Plus 50 damage, minus 50 attack speed, plus 11 vampire chance, stun chance, ale critic chance pryč, burn chance pryč a turbo chance pryč. To beru, protože je to prostě lepší a novější. Tak, teďkon si vezmeme tady headku a brnko. A co ještě nemáme vůbec tady z toho? This hammer is way more of some than the trowel. Hey, Jizzbox, check this. Gah, this Higo is so frightening, annoying. What happened? Lololol. Higo just scrambled the tracking signal. Oh. A nebudeme zase kecat s mámou. OK, no jak s ní jdeme pokecat, nemáme na výběr. Ale mezi tím si tady vezmeme ještě helmu. Nice, modrá, pěkný. Vampire chance dokonce, fire resist a electric resist. Pěkný. Takže bere nám to Tagnis, dává nám to heltu jenom pár. No, jako není to úplně špatný, no já bych řekl, že si to vezmeme vzhledem k tomu, že je to taková prostě novější věc, takže si to vezmeme, ať to máme v celku, super. Brnko se nám zase nepovedlo. No, ale furt je lepší než tohle z toho, takže to si bereme určitě. Ale budu potřebovat vycraftit teda ještě nový brnko znovu. Chtěl jsem se kouknout na ten equip, teda co nemáme ještě novej, nemáme nový ještě tohle z toho a to brnko budeme muset postavit znovu. Tak jo, pokecáme s tom Grandmem, jinak mluvili o tom, že on nějak přesměroval ten signál, což znamená, že on nemůže nějak získat souřadnice těch packagí. OK, takže tady budeme komunikovat s takovýma nějakýma novejma bytostma, řekněme, který jakoby jsou nějaký prostě, že špatný asi, podle toho, co říkala, se jenom napiju. Vypadáme dost luxusně, tyjo, tadyhle s tom v obleku. Oh.
OK, máme teda se hledat někde na North, což jsem minule blbě určil, tohle to bude. North je samozřejmě sever, že jo, South je jich. Koukneme se na mapu, takže Tidelands je Boxor a tady je Gluginax. Já se kouknu, jak dlouho jsme natáčeli, teda to bude hodně rychlý a... Jo, takže pro dnešek už budeme končit. OK. Lidi, takže v dnešním díle doufám, že toho bylo hodně pro vás, protože těch vylepšení a všeho, co jsme tady byli, bylo fakt hodně, takže doufám, že vás ten díl bavil, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, případně nám můžete dát odběr a můžete si nás přidat na Google+, kde já dávám videa většinou dřív než na YouTube. Takže určitě se nám ozvěte i do komentářů, kde nám můžete dát vědět o chybách, co byly, anebo tak, poradit nám všechno prostě různě. Já se s vámi pro tenhle díl loučím a čus!